Dobrý den, moje jméno je Lenka Frenščová a nahrávám toto video, abych se se svým příběhem podělila o to, jak vnímám tady kauzu v rámci iniciativy Stop smradu zóna Ostrava Hrabová. Do Ostravy jsem se přistěhovala teprve v prosinci 2021. Je to tedy teprve čtvrtý měsíc, co tady v Hrabůvce žiju. A přistěhovala jsem se sem proto, abych po 16 letech v jiném velkém městě v České republice žila nový život. Můj partner tady má totiž svůj byt, a to už od roku 2014. A jenom poslední dva roky bydlel se mnou v tom jiném městě. To znamená, že vůbec netušil, že by se tady něco v Hrabůvce mohlo změnit od dob, kdy tady bydlel předtím. Tedy přestěhovali jsme se do Hrabůvky a mysleli jsme si, že jediné, co tady budeme řešit, je to, abych si tady zvykla po 16 letech někde jinde. Nicméně, jaké bylo naše překvapení, když na konci února 2022 jsme se šli projít ven, bylo to kolem 9. hodiny večer, a já jsem přišla domů s úplně čerstvě umytými vlasy, které smrděly po železu. Venku se taky nedalo moc dýchat, ale říkala jsem si, že to je asi nějaká akce, která se stala tak jako jednotlivě, že vlastně se asi toto neděje tady často, protože jsem vůbec nevěděla o ničem takovém. Za 14 dnů jsme se šli projít znovu, šli jsme nakoupit jenom tady do blízkého obchodu Lidl, což máme od domu opravdu kousek, je to tak 10 minut. A během těch 10 minut jsem si myslela, že se venku udusím. Cítili jsme takový železitý kovový zápach, nedalo se dýchat, já jsem opravdu se až skoro začala dusit, musela jsem si dát šálu kolem pusy a nosu, abych vůbec do toho Lidlu došla. No a potom z Lidlu domů jsme opravdu šli velice rychlým tempem, abych mohla trochu dýchat. Na základě této zkušenosti už jsem si začala říkat, že se asi děje něco víc, než jen to, že tady někdo jednou za čas něco vypustí. Začala jsem sledovat vzduch po tomto zážitku, to bylo 14 dnů zpátky, a každý večer jsem tento železitý zápach znovu cítila. Bylo to třeba kolem 9. hodiny večer, pak třeba až kolem 11. hodiny večer, pak kolem půlnoci a dokonce i uprostřed noci. Když se to takhle opakovalo 4 dny za sebou, tak jsem pochopila, že už se asi děje opravdu tady něco vážného. Na facebookovou stránku Ostrava jsem napsala dotaz, jestli někdo neví, co se tady děje. Díky odpovědím ostatních lidí, co tady žijí, tak jsem vlastně postupně rozklíčovávala, že se tady opravdu něco děje a že je to kauza, která už je stará 3 až 4 roky. Pochopitelně o kauze jsme nic nevěděli, protože, jak už jsem řekla, přítel tady několik let nebydlel a když tu bydlel, tak to byla asi kauza, která byla zatím v počátcích. No a v podstatě tato kauza asi není až tak ani mediálně známa. Našli jsme jeden článek v novinách, kde se o kauze píše. Také jsem obvolala několik úřadů a ptala se na to, co se tady vlastně děje v Hrabůvce a co jako občan můžu v této záležitosti udělat. Bohužel jsem se toho nedozvěděla moc. Dozvěděla jsem se, že s tím v podstatě nelze nic dělat, protože emise jsou tady všude splněny úplně podle předpisů. A když jsem ale stále chtěla nějakou odpověď na to, co já jako občan můžu udělat, aby se tento zápach, který podle mě v žádném případě v pořádku není, aby se změnil, tak mi vlastně bylo odpovězeno, že nemůžu udělat nic. Zákon totiž společnosti, které ze zóny Hrabová tento zápach vypouštějí, tak jsou ze zákona v pořádku, jsou zákonem chráněny. Je to hodně z toho důvodu, že zákon je nadefinován velice liknavě a to, co obsahuje tento zápach, na který si nejenom já, ale spousta dalších občanů tady v této části Hrabová a Hrabůvka stěžují, tak vlastně je nelze nijak postihnout. Jeden pán z úřadu mi dokonce řekl,
na můj dotaz, co mám dál dělat, tak mi řekl, no ale já bych tam vůbec nebydlel. To znamená, je jasné, že je tady určitý problém. Jestliže vám někdo řekne z úřadu, kde se stará o životní prostředí, že by tady nebydlel, tak se asi jedná o nějaký problém. Nejsem jediná, kdo cítí, a to doslova, že je tady něco v nepořádku. Zaznamenala jsem, že spousta občanů si myslí, že je to normální a že vlastně v Ostravě se tak normálně vypouštějí takové věci, takže nechápou, o co mi jde. Chtěla bych říct, že i občané Ostravy mají přece právo na to, aby dýchali normální vzduch a nemuseli dýchat zápach, který se tady line z nějaké průmyslové zóny. Z mého pohledu je v tuto chvíli možno udělat několik věcí. Jedna z věcí je vůbec si toho nevšímat a říkat si, nedá se s tím nic dělat, zákon není na naší straně, v podstatě s tím nikdo nic udělat nemůže. Tuto možnost já určitě nechci vůbec brát v potaz, protože nikdo z nás neví, co zápach může způsobit, jak může působit na lidské zdraví. Nejsou tady žádné studie, které by byly v tuto chvíli k dispozici, protože pochopitelně je to krátký čas od té doby, co jsou tady společnosti v té průmyslové zóně. Další možnost je, že se člověk odstěhuje. To pro mě taky není varianta a věřím, že pro většinu z vás také ne, protože vlastníte tady různé nemovitosti, chcete tady bydlet, žijete tady dlouho. A třetí varianta je, že se s celou situací něco uděláme. To je samozřejmě varianta, kterou já preferuji a které dávám přednost a ráda bych vás vyzvala také, abyste se aktivně zapojili třeba do iniciativy Stop smradu zóna Ostrava Hrabová. Když se spojíme a bude tady taková velká iniciativa občanů, tak věřím, že se dá s touto kauzou něco udělat. Pokud ovšem neuděláme nic, tak věřte, že za několik let tady bude stát mnohem více těchto fabrik a budou si vypouštět, co budou chtít. A pořád to bude dle zákona a bude to úplně v pořádku, přestože to v pořádku není. A já osobně se domnívám se, že stojí za to zabojovat o věc tak důležitou, jako je naše zdraví, a vložit do toho trochu energie. A když každý z nás toto udělá, tak pak se určitě může i něco změnit.